Vítám vás na naší škole Zemědělské akademii a gymnáziu v Hřicích. Na škole, která nabízí vzdělání od oboru víceleté gymnázium přes zemědělské obory až po obory sociální činnost. A nyní se pojďme podívat, jak to u nás ve škole vypadá. A nyní vítejte na gymnáziu v naší nové školní kavárně. Zde nabízíme klasické gymnaziální vzdělání a obor sociální činnost. Kromě učení nabízíme i spoustu dalších zážitků a zkušeností, včetně zahraniční spolupráce v programech Erasmus+. Tak a tohle to jsou naši primáni, které čeká 8 let studia u nás na víceletém gymnáziu a my uděláme všechno pro to, aby po těch 8 letech zdárně odmaturovali, udělali přijímačky a nastoupili dál na univerzity a vysoké školy. A tady vidíme odborný výcvik našich ošetřovatelů, perspektivního oboru, kde se naši žáci naučí, jak pečovat o lidi v nemocnicích a v dalších podobných zařízeních. Tady jsme na školním statku, místě výkonu, praxe a odborného výcviku především našich zemědělských oborů. Nabízíme novou moderní stáj, nabízíme novou moderní techniku a další možnosti. Chcete-li vidět z našeho školního statku víc, tak na našich webových stránkách máme pro vás připravenou virtuální prohlídku. Já bych chtěl vzkázat všem páťákům a deváťákům, buďte v klidu, my vás na těch základkách nenecháme, my už se na vás těšíme.